Dobrý zdravý den, vítejte ve stetoskopu. Neviditelné paprsky X přinesly samotnému Röntgenovi Nobelovu cenu, našemu hostu profesní náplň. Za chvíli ho Jakub představí, já si dovolím malé intro. V roce 1985 absolvoval všeobecné lékařství na tehdejší brněnské lékařské fakultě. Ihned poté nastoupil do fakultní nemocnice Brno, kde v současnosti vede kliniku. Zaměřuje se na diagnostiku a léčbu v oblasti nádoru břicha, sám je průkopníkem některých metod. Učí, publikuje, přednáší, náměstkuje, předsedá i místopředsedá, poslancuje, zastupiteluje, senátoruje. Aktivní člen mnoha komisí, výborů a společností. Působil i v mezinárodní organizaci Červený kříž. Rád si najde čas na sborový zpěv, cymbálovou muziku, hudbu si poslechne jak klasickou, tak i rockovou, ale pouze z vinylu. Prostuduje si vše o víně, o tom našem. Kondici si udržuje golfem a tenisem, sbírá turistické známky, přečte si dobré sci-fi, obdivuje české umění. K tomu všemu má choť a je to táta čtyř dětí. Teď jistě uznáte, že sednout si k povídání s takto vytíženým člověkem se rovná malému zázraku. Tak Kuby, kterému hostu se podíváme skrz na skrz? Dobrý den, vážení posluchači. Vítáme vás u dalšího dílu. Dnes se budeme věnovat radiologii, celkově její roli v medicíně a výuce radiologie na vysokých školách a máme zde člověka nejpovolanějšího, pana profesora Vlastimila Válka. Dobrý den, pane profesore. Hezky dobrý den. Dobrý den, vítejte u nás. Pane profesore, já v úvodu posluchačům prozradím, že první naše otázka byla, jak vás mám oslovovat, protože vy máte velké množství úkolů, funkcí a podobně, takže my jsme se dohodli na oslovení profesor. Kterou ze svých funkcí považujete za nejdůležitější, která je pro vás nejprestižnější a kterou máte nejraději? Jak profesor není funkce, to je titul, že? To je titul, ano. Ale... A toho si vážím nejvíc, protože jednak je z naší lékařské fakulty, jednak z oboru, který miluju, a jednak před brutální vědeckou radou, která byla velmi přísná, takže čeho víc bych si vážil. A navíc, když to vezmete takhle, tak na hrobě nebudu mít poslanec, tam budu mít profesor. Doufám minimálně, aby to manželku stálo peněze, když to bude tím zlatým písmem, jak si muset. Já si dovolím ještě vás poprosit o malou definici. Já tady zastupuju tu laickou veřejnost, možná i ty pacienty. Jaký je rozdíl mezi diagnostikem a radiodiagnostikem, kterým jste vy? Asi žádný. Mezi diagnostikem, radiodiagnostikem, mezi tím není žádný. Tak ta radiologie vznikla náhodou, takže Konrad Röntgen objevil röntgenové paprsky a de facto žádní diagnostici ani radiodiagnostici zpočátku nebyli. Když si vezmete vlastně první röntgenový přístroj možná v Rakousku-Uhersku, si pořídil nějaký Jan Alexander, což byl Slovák, který pracoval snad v Kežmarku nebo kde, a byl to praktický lékař, který se o tom dočetl, že před půl rokem Konrad něco objevil a začal vyrábět, tak si to koupil a prostě instaloval a začal se tam vyšetřovat svoje pacientky a rodinu a příbuzní. A mě vždycky fascinuje z té historie, jestli můžu takhle odbočit, tak Rakousko-Uhersko, člověk, to je zkostnatělá monarchie, Jan Alexander Kežmarok, že? Víte, kde je Kežmarok? No, kdo to ví, že? Nikdo. A tam teda Jan Alexander, který si koupí nějaký přístroj. To mě zajímalo, kdo by si dneska v Kežmarku všiml toho, že před půl rokem zpublikoval někdo něco v Německu a na základě toho by si za půl roku koupil přístroj. No nicméně daleko větší bombonek je, že toho, že si ten přístroj koupil, si všiml děkan lékařské fakulty v Budapešti. I Jana Alexandra oslovil a nabídl mu, aby vedl katedru radiologie a zobrazovacích metod v té Budapešti. To mě strašně zajímalo, jestli současný děkán lékařské fakulty v Budapešti takhle monitoruje, co kdo dělá co v Kežmarku, dělá v Kežmarku, ano. A eventuálně oslovuje špičkový odborníky, kteří nejsou akademici, jestli by tam nezakládali nové obory a jestli vůbec nějaký děkan. Ne, tak já jenom, že ta elektronizace, digitalizace a internet není úplný vítězství. My si o našem světě myslíme, že je malý a že přeinformovaný.
informovaný, ale to Rakousko-Uhersko nám možná teď dalo na frak trošku. No, tak Jan Alexander musel být genius, když to vezmu, a ty lidi kolem něho a i tehdejší vedení těch fakult v Budapešti musel být neuvěřitelný. Když toto dokázali, zrealizovali. A ten výstup je, že Maďaři tvrdí, že Jan Alexander byl Maďar, který založil maďarskou radiologii, a Slováci říkají toto ještě taky. A my tím, že teda jako bylo Československo, tak říkáme, že vlastně ne, že to byl Čech, akorát v exilu. Akorát, že ano, byl na dovolené v Kežmarku, tak ano. Když jsme ta odbočili do historie, kdy se vlastně radiologie odštěpila jako samostatný obor? To asi záleží zemi od země. U nás to bylo dáno tím, že ti první, kteří používali ty rentgenové přístroje, byli pochopitelně šéfové normálních klinik, to znamená chirurgie a interny, ty si je koupili a zkoušeli, co se s tím dá, nedá dělat, profesor Jedlička a podobní v Praze, korifejové a vizionáři, kteří prostě ty přístroje instalovali. A on, to je taková ta slavná historka, že první rentgenový přístroj byl v nějaké hospodě u Bílého koníčka nebo Černého koníčka v Praze, k obveselení hostů, a ti hosté, když pili pivo, tak se zatím přetubli štíty, kde bylo vidět online, co se děje, tak pohyb, se dívali, jakou mají hladinu piva v žaludku. Tak to se, tam to viděl profesor Jedlička snad, nebo já si to přesně tu historku, ale vykládá se u nás, vždycky se traduje z generace na generaci, a ten na základě toho si ten přístroj pořídil, protože usoudil, že když tam vidět pivo, budou tam vidět i cizí předměty, zlomené kosti, a ten přístroj začal fungovat. No ale atestace v české medicíně se objevily, nebo tehdejší československé, po druhé světové válce, kdy vlastně vznikaly ty specializace i ve světě, že? A kdy se objevovaly další specializace, a tehdy někdy v 50. 60. letech vznikla vlastně radiologie jako samostatný atestační obor. A je to jeden z oborů, kdy vlastně všude ve světě je to obor, na který se specializujete hned po škole. To znamená, není tam interní nebo chirurgický kmen, ale i ten kmen je radiologie. Je to tak všude ve světě. Ten rozdíl je, že v anglosaských zemích je často radiologie a nukleární medicína jeden obor, ale tam je zase trošku jiný systém vlastně habilitačních profesorských řízení. Já mám spoustu kolegů, kteří jsou třeba profesoři chirurgie a radiologie, nebo onkologie a radiologie, nebo zobrazovacích metod a tak dále. Tam se to studuje mnohem dále, myslím. Tady to. Ne, já myslím, že to studium je všude stejné. Ta předatestační příprava se ve světě, pokud se teda bavím o normálním světě, nebavím se já třeba o Sovětském svazu, nebo podsovětském, kde vlastně atestace nemají, kde mají zvláštní způsob vzdělávání, kde mají jakýsi kurzy nebo co, tak ta předatestační příprava se všude pohybuje někde od, řekněme, 4 do 6 let až 7 let, ale 5 let je tak ta norma, ten standard, a třeba Evropská unie se to velice snaží sjednotit, ta European Union Medical Specialist, já jsem byl zástupce dlouho, tak se snaží jak si sjednotit délku trvání atestací, ono je to logické, aby ti lékaři mohli cestovat po Evropě a po světě, a aby se, tak jak se garantuje, že lékařská fakulta má zhruba stejnou strukturu, stejnou délku trvání studia, a proto se velmi obtížně mění ten model, tak se stejným způsobem to dělá s atestacem. A uvědomte si, když po revoluci byl pokus, já tuším, že na druhé lékařské to bylo, nebo na třetí, udělat jakýsi oborový způsob studia, vlastně neměli standardní zkoušky anatomie, histologie, ale měli, tak ti studenti pak neměli jak přestoupit na jiné fakulty, protože vlastně to nekorespondovalo se studiem. A proto to studium je sjednocené plus minus. Vy víte, že když jedete Erasmus a všechno to jsou ty důvody, předatestační příprava je velmi podobně na tom. Vy jste tady zmínil studia, já bych se vrátila k vašim studium. Vy jste promoval v roce 1985. Bohužel na vašem diplomu se Masarykova univerzita jmenuje jinak. Jana Evangelisty Purkyně. No. Není vám to líto? A tak ani ne, Purkyně byl úžasný člověk. To je jako při všem z těch Masarykovi, já si myslím, že Purkyně udělal pro vědu a pro jaksi slávu Čechů daleko, bych řekl, víc ve vědeckém světě. To prostě Purkyně bude forever. Ano, jak si byli vaši spolužáci? Vzpomínáte na ně, setkáváte se s nimi? Tak jak všichni spolužáci byli úžasní, byli samozřejmě vynikající, protože jsme byli mladí a tehdy byli všichni, když je člověk mladý, úžasní, a byla jiná doba, pivo stálo 2,50 nebo korunu 50, že jo? Benzín, myslím, 2,50. To nevím, protože tehdy auto bylo pro mě nedostupné naprosto, protože to byla výplata za 10 let nebo kolik. A já jsem první nástupní plat, protože jsem nastoupil jako pomocná vědecká síla na tehdejší VUKEO, Výzkumný ústav klinické experimentální onkologie, před vojnou. To tam byl ještě pan profesor Švejda, a ten mě teda jako přijal, tak jsem měl ten nástupní jako pomvět tehdy nějakých 900 necelého hrubého.
A když jsem se vrátil z vojny, tak mě vyhodili pro nezájem o obor, protože už tam byl profesor Kaščák, který holt nebyl úplně ten vizionář, na rozdíl profesora Švejdy. Ale tak to jedno, to jsou dávné věci. A tak samozřejmě to studium bylo krásné, studenti byli kolegové a já měl trošku asi, já jsem hodně zpíval v té době, v podstatě několikrát týdně jsem chodil do sboru zpívat v různých a poměrně často jsem s nima cestoval, takže tím pádem jsem jaksi neměl moc času a navíc jsem velmi aktivně pracoval v Červeném kříži, já jsem pak po revoluci byl místopředseda Československého Červeného kříže v republice a seděl jsem s kolegou Hrbkem ještě v tom ústředním výboru Červeného kříže jako v té sekci studentů, takže hodně jsem se věnoval té dobrovolným sestrám, tady jsme zakládali záchrannou službu na s Leblochem na přehradě a tak. Takže já moc toho času jsem neměl. Jakoby. A když jste se tady dostal k radiologii? A případně co vás na ní lákalo tehdy? A ještě pak změnil se pak váš pohled na radiologii během těch let? Ne, tak k radiologii jsem se dostal velmi jednoduše. Já jsem vlastně chtěl dělat matfiz, protože jsem dělal vždycky olympiádu na gymnáziu. Já jsem dělal gymnázium Břeclav. Měl jsem třídního profesora, pana profesora Ondruše, což byl matematik a tak jsem dělal matematické fyzikální olympiády, ne, že bych vyhrával celostátní, ale vždycky jsem se dostal do krajského někdy do celostátního kola. A tak mě ta matematika bavila, hlavně se mi líbilo prostě ta matematika, to bylo takový to jako opravdu ta věda, takový to úžasný. A tak jsem chtěl studovat matfiz, akorát rodiče jsou oba doktoři, že já jsem z velkého lékařského klanu a tak nějak v době, kdy vůbec nikdo nepočítal s tím, že by někdy něco bylo jiného než komunismus, tak věnovat se matfiz nebylo úplně perspektivní. A ta medicína, prostě nemocní byli i komunisti. Že jo? A tak nakonec jsem se hlásil na lékařskou fakultu, no a protože jsem různě měl ty brigády a ten Červený kříž, tak přijímačky jsem dělal velmi dobře, takže jsem se dostal. Ale furt mě bavila ta matematika, takže jsem třeba u druháku začal chodit na lékařskou přístrojovou techniku paralelně a jaksi tam jsem absolvoval nějaké předměty z lékařské přístrojové techniky a zajímala mě ta technika jako taková, ani ne tak jako. No a tak jsem od třičího začal chodit na žluťák vlastně svočku, co se týče akorát, že jsem chodil na radioterapii, ne na diagnostiku, tam byl tehdy primář Spurný a tak ten se mě velice jaksi věnoval. No tak jsem se dostal k CTčku, tam bylo jedno první v republice, dostal jsem se k těm jednotlivým přístrojům a pořád víc a víc mě to bavilo. No tak pak téměř nebylo od čtvrtáku o čem přemýšlet. Tak radiologie byla jasná volba. Samozřejmě, kdyby asi nedošlo k 89. k revoluci a byl tady pořád bolševický skanzen, tak to asi nebyla úplně optimální volba, protože ten obor strašně závisí na technologiích. A navíc tím, jak se dostali do medicíny počítače někdy v těch 70. letech, tak v té radiologii ten vývoj je extrémně rychlý. To je prostě tak strašný. To, co já jsem z metod, který jsem dělal, na který jsem dělal kandidaturu, docenturu, profesoru, ne, že ty metody už dneska nejsou důležité, oni přestali existovat. No? Já jsem byl průkopníkem bária ve východním bloku, enteroklizu jsem vlastně zavedl ve východní Evropě a dneska se bárium nedá koupit pomalé, protože neexistuje. Musíte, to je prostě tak strašně rychlý vývoj, že to málo který obor tak rychlý vývoj má. Tak jako v podstatě dobrý chirurg na chodbě zubama, nechtama vyrve appendix. Že jo? Sice s přístrojama mu to jde líp, ale i tak. Já zubama, nechtama neudělám nic, já se akorát najím. A my v podstatě a ty přístroje se opravdu rychle vyvíjí, rychle se mění, takže tím, že přišla revoluce, tak ten obor obrovsky získal atraktivitu. Ono samozřejmě ten obor je tak atraktivní a tak zasahuje do medicíny a opravdu brutálně zasahuje do medicíny, že má podle mě dva efekty a oba dva jsou neúplně dobré. Ten první efekt je, že řada oborů se prostě musí věnovat částečně radiologii, urologové, neurologové. A prostě musí se jí učit, protože jinak nemůžou dělat svoji práci, kterou si vybrali. Takže vlastně kardiologie, intervenční, to všechno je vlastně radiologie původně. Druhý efekt, který já považuji za tragický, je ten, že se všichni začali spolíhat na zobrazovací metody na laboratoř a anamnéza, poklep, poslech, jaksi diferenciální diagnostika, to, co je ten klíčový diagnostický nástroj, to zná mozek, víceméně přestali používat. Mají nějakou tabulku, tam je napsaný CT, magnet, krev, moč, stolice,
a pak uvidíme, co z toho vypadne. Jo? A to je obrovský problém. Na druhé straně se není čemu divit, prostě doba taková je. A myslíte si nebo obáváte se, že někdy dojde doba až do té míry, že třeba jakoby lékaři úplně upustí od klinického vyšetření a jenom si pacienta vyspovídají a pak ho strčí do magnetu celotělovýho a budou čekat, co z toho vypadne? Já si vás dovolím opravit, ona je ta doba. Jo? Když si vezmete, že mám na žádance zcela běžně informaci, že po telefonickém konzíliu doporučeno mer mozku, tak je to v podstatě ta doba, o které mluvíte. Jo? Protože si úplně nedokážu představit telefonické konzílium jinak, než že toho pacienta vůbec neviděl. Jo? A jak si informace, že obě končetiny tep hmatný a on ten člověk nemá nohu, se na žádance taky neobjeví úplně vzácně. Jo? Ale zase, já bych to nebral jako kritiku. Prostě je to jakýsi posun. To je úplně stejné, jak když prostě máte automatické převodovky, tak prostě časem se postupně všichni odnaučí řadit. To tak k tomu spěje. Já neříkám, že je to dobře, ale tak to je. Jo? Internet taky změnil chování lidí, změnil se vám způsob komunikace s přáteli, s kamarády, spousta lidí přestává dopisy psát, tím pádem vůbec neumí psát, v podstatě není schopná rukou napsat téměř text, ale tak to prostě je. Seriózně se bavíme o tom, že tvrdý je hloupost, za mě kvůli tomu vyhazovali od zkoušek, no a tak to prostě je. A to je i tady ten dopad. Medicína se snaží být co nejvíc objektivní, minimalizovat chyby. A to, co je asi základ všech oborů primo non nocere, tak pořád musí člověk zohledňovat. A pokud je primárně neuškodit, tak primárně neudělat chybu. A pokud vy máte objektivní zobrazovací metody, tak ta šance, jak si eliminovat chybu, se jak zvyšuje. Na druhé straně se ochuzujete o to, že když jste doktor House, takže prostě jenom tím, že máte obrovské znalosti a umíte diferenciálně diagnosticky uvažovat, tak že tu diagnózu stanovíte bez toho. Pro mě byla Bible Hagelin. Hagelin byla diferenciálně diagnostická učebnice interní a z toho já jsem se učil a učil. Naše nejlepší radiologická učebnice z mého pohledu je od německých autorů Dennerta. V té není jediný obrázek, to je jenom text. To je diferenciálně diagnostická učebnice, kde máte všechny možné informace o tom, co ten pacient má a jaké jsou možné výsledky jednotlivých zobrazovacích metod, ale ne obrázky. A vy na základě toho máte říct, co mu asi je, s jakou pravděpodobností a musíte zohlednit pohlaví, věk a já nevím, co všecko. Já pořád nemluvím, ale máte, já jsem vždycky říkal, když jsem jak si ještě hodně učil studenty, pokud člověk studoval na lékařské fakultě, naproti bylo jamu, že? A při vší úctě ke kolegyním přece jenom to portfolium jaksi kontaktů bylo tam daleko zajímavější než na lékařské fakultě, čímž nechci nikoho jaksi, ale přece jenom, když končil třeba katedra baletu, tak bylo daleko zajímavější jaksi mít ve stejnou dobu pauzu. A zase ale oni hodně byli na to umění, takže se chodilo do divadla, chodilo se a člověk musel být jaksi nabrýfovaný, aby jaksi tam nebyl za pitomce, že jo? Tak jako, když co říkáš na toho Čajkovského, tak minimálně musel vidět, že je Čajkovský. Jo? No a když to byly z katedr těch, kde se pak šel do galerie, tak buď to si to člověk den předtím prošel a podíval se jednička Modigliani, modré období, dvojka, já nevím, Kandinsky, a nebo opravdu si něco nastudoval a pak to pozná. A dneska je to o tom, že vy prostě víte jednička Modigliani, dvojka to a to je takový ten obrázek, takhle vypadá tumor žlučníku, takhle vypadá tumor a to je špatná cesta. Vy nemáte vidět, jak to vypadá. Vy máte vysvětlit, proč to tak vypadá. Pokud to neumíte vysvětlit, pokud tomu nerozumíte, pokud to nedokážete udělat jako patologicko-radiologickou korelaci, pokud neumíte říct, jaké všechny faktory ovlivňují, že to tak vypadá, to je ztracená cesta. Vy se naučíte určitý množství těch obrázků, že takhle to vypadá, ale v určité fázi se zaseknete, dál se to neposunuje. A platí to ve všem, platilo to i v tomto případě. Pokud si člověk měl tu pokoru a naučil se to, naučil se něco o tom Kandinským, tak pak byl vítěz, protože no jo. Poznali jiné období. No je, rozšířil si portfolium do dalších oblastí. Ano, ano. V současné době vedete kliniku. Mě by zajímalo, kdy ta klinika vznikla, jestli to bylo opravdu až po té revoluci nebo s nástupem počítačů. A taky, co se vše u vás dá vyšetřit, co se dá diagnostikovat a vím, že se tam dá i něco léčit, takže taková hodně široká otázka to je teď. Někdy před tím rokem 89 nebo v 85. 6. tak nějak v té době se rozhodlo, že bude se likvidovat svatá Anna a nemocnice se přesune
nového. Stejná situace byla v Praze Motol. Tak ta revoluce z tohoto pohledu přišla buď to pozdě nebo brzo. Takže částečně se přesunula svatá Anna. Profesor Benda, který byl vlastně jediný profesor radiologie v Brně, tak dostal za úkol vybudovat v Bohunici kliniku a k tomu si vybral nějaký tým. Já pracoval u svaté Anny a on mě oslovil, jestli bych měl zájem v Bohunicích rozvíjet gastrointestinální problematiku, protože já jsem gastrointestinální radiolog a eventuálně intervence gastrointestinálního traktu, tehdy to byly žlučové cesty a jícena. Protože do Bohunic šel profesor Vomela a dotáhl si tam tým lidí, jako byl tehdejší docent Skřička, docent Růžička, takže opravdu tým gastrointestinálních chirurgů, jícen, slinivka, střevo. A byl tam, koupil se z Hradce profesor Dítě a budovala se tam gastroenterologická klinika, která tehdy byla vlastně nejschopnější, největší a nejkvalitnější klinika v České republice, jednoznačně, protože nikde nebyla takováhle klinika gastroenterologická, tak bylo jasné, že prostě ty bohnice budou se profilovat na gastroenterologii. Nebyla tam traumatologie, nebyl tam urgentní příjem, to byla jasná úrazovka, dětská byla samostatná, takže žádný děti, to znám. Špitál, který se mě nesmírně líbil, gastrointestinální problematika tam šla. Vznikla tam klinika. Ta klinika byla kompletně vybavená přístroji od firmy Siemens, bylo tam CT od firmy Siemens, byl tam magnet, byla tam angiografie společná s kardiologií, skiaskopie, skiografie, všecko naráz koupený, takže z začátku to vybavení bylo kvalitní. No a pak samozřejmě se to změnilo, teď jsou v nemocnici, která je traumatologická, kde jsou urgentní příjmy, kde v podstatě jsou daleko jiný priority a mění se to, ale tak prostě tak to je. A ta klinika se postupně rozšiřovala, my jsme začali v nějakém počtu, co já vím, 7 doktorů a postupně jsme se rozšiřovali. Z logiky věci v určité fázi, protože hybridní zobrazování, což jsou přístroje, které mají část vlastně tu radiologickou, to zná CT nebo rezonanci, a část nukleární medicíny, tedy PET nebo SPECT, se staly nedílnou součástí těch našich oborů, tak byla diskuze o spojení nukleární medicíny s radiologií, což není úplně vzácné ani v České republice, stává se to častější a častější a v zahraničí je to poměrně běžné s výjimkou Francie, tak se ty kliniky spojily, no a vznikla finálně klinika radiologie zobrazovacích metod, která, bych si troufl říct, patří dneska mezi 3, bych řekl, nejlepší kliniky v České republice. Ať už to hodnotíte z pohledu odborné společnosti, protože s výjimkou jednoho krátkého období je předseda, vědecký sekretář, místopředseda vždycky z mé kliniky radiologické společnosti, společnosti intervenční radiologie, neuroradiologické. My jsme vlastně založili sekci magnetické rezonance a dodneška docent Mechle je šéfem té sekce. De facto pořádáme 3 celorepublikové kongresy zaměřené na ty oblasti, kterým se věnujeme. To zná to pracoviště po personální stránce, byť to třeba nemusí takhle vypadat z kumulativních impact faktorů a z Hirschových indexů, já nevím čeho, tak opravdu má naprosto s plzeňskou klinikou dominantní postavení v České republice a de facto ten obor ovládá. Druhá věc je rozsah toho oboru a u nás byl zásadní problém nukleární medicína, kdy určitým rozhodnutím před nějakým 15 lety se rozhodlo, že vlastně ty moderní metody se budou rozvíjet na Žlutém kopci a v Bohunicích bude jakýsi takový ten, bych řekl, jiné oblasti metod, bylo to dáno strukturou klinických oborů a dohodou ředitelů a není to důležité. Nám se to podařilo lehce změnit, takže teď tam máme v nemocnici z těch přístrojů, které jsou opravdu unikátní, máme PETMR, což jsou jediné 2 přístroje v České republice, a máme spektrální CT, což je vlastně zase naprosto něco jiného než stávající CT, které existují. Je to přístroj, který umí dělat de facto, kromě standardního vyšetření, ještě navíc spektrální analýzu. Tak když to řeknu naprosto upřímně, my vlastně ještě ani nevíme, co všechno to CT umí, byť už ho máme několik let a pořád, ale nemáme se to ani nikde naučit, protože těch přístrojů je v Evropě pár a i na světě jich není moc, takže de facto zatím, a u magnetické rezonance, u to PETMR je to velmi podobné, kdy část našich protokolů, kteří vyvinuli naši kolegové, se používají na dalších pracovištích a v Holandsku a tak dále. Takže my se věnujeme oblasti PETMR především onkologické. Je to dáno tím, že tam profesor Kala, profesor Majer a další kolegové, současný ředitel konec konců taky.
A to není běžné na PETMR, protože PETMR obecně se spíš věnuje neurodiagnostice, to znamená mozku, páteři. A tím pádem my máme úplně jinou strukturu pacientů a obrovský sestavy pacientů, co se týče třeba kolorektálního karcinomu. To znamená, myslím si, že v současné době máme pracoviště, které je personálně na tom velmi dobře, z hlediska mocenských struktur radiologie v České republice, tak lékař od nás kliniky je zástupce v přístrojové komisi ministerstva, lékař od nás kliniky je zástupce ve vědecké radě ministra, lékař od nás kliniky je zástupce v radě poskytovatelů, lékař od nás kliniky vede panel biomedicínského výzkumu z agentury pro zdravotnický výzkum, je předseda sekce MR, je místopředseda, bývalý předseda odborné společnosti, to znamená, z tohoto pohledu bezesporu jsme na tom dobře a tam začala se zlepšovat situace z granty, z projekty, máme teď několik kolegů, kteří v tomto směru jsou schopní, na to já nemám, prostě vůbec nevím, co dělají, a dělají to výborně, já mám spíš ty společenské kontakty dneska už a to, co je velká výzva do budoucnosti, je zvyšovat počet publikací a zvyšovat, bych řekl, i v tom, nejenom radiologickém, protože tam i v rámci Evropy je ta naše pozice velmi silná, ale v tom neradiologickém světě tu naši prestiž odbornou, tak jak ty poměr sozování je. No a z vybavení to je samozřejmě potíž, protože potřeba si uvědomit, že pracoviště jako je naše, tak potřebuje každý rok zhruba 30 milionů, aby se jenom udrželo. Protože ten přístroj má životnost 8 let, 9 let, pokud my máme řekněme 10 přístrojů nebo 8 přístrojů v této ceně, no tak vám to jednoduše vychází, že každý rok potřebujete koupit nový. Jeden rok, když to nekoupíte, další rok musíte mít 60. Musíte to je velký problém. Já jako laik se zeptám, vaše pracoviště je jenom na jednom místě nebo pro pohodlí pacientů máte prostě rentgen umístěný třeba i hned na operačních sálech a podobně, nebo to patří už ortopedii třeba rentgen, ale když jsou něco dobrého, tak jdou za vámi? Ne. V Evropě je Euroatom, v České republice je to atomový zákon, sedím vlastně od začátku v poradním sboru SUJBu a de facto ten atomový zákon stanovil speciální pozici radiologie, pokud se týká RTG záření, kdy existuje něco, co se jmenuje princip Allara a ten radiolog má tu roli, která je definována v zákoně roli aplikujícího odborníka, to znamená, on má poslední slovo a musí rozhodnout, jestli ten požadavek klinika zdůvodní tu dávku, kterou pacient dostane. Já můžu udělat to stejné vyšetření, musíme si uvědomit, že každý rok jsou i v České republice pacienti, kteří mají postižení diagnostickou radiologii. To znamená, ne nemoc ozáření, ale mají třeba eritém v třísle, radiační eritém, něco, co se učí studenti biofyzice, my v reálu vidíme. Každý rok je několik pacientů, kteří mají problémy s keratokonjunktivitou nebo za zrakem, protože měli obrovskou dávku, měli opakovaně dělané CT mozku a dostali dávku na oko. A role radiologa je tu dávku omezit. Existuje opakovaná tendence na světě dělat nějaký osobní průkaz radiační, kde by se jaksi ta dávka zaznamenávala, v určité fázi se řeklo dost, protože to záření má stochastické a nestochastické účinky. To se nikdy nepodařilo nějak úplně zrealizovat, nicméně ta snaha je a tak, jak se snažíme chránit životní prostředí, tak se snažíme chránit pacienty před zářením. Tak z toho důvodu všechny ty přístroje, které používají záření, patří pod radiologii. Samozřejmě třeba ultrazvuk, který je naprosto běžný, dneska místo poklepu po hmatu se používá ultrazvuk, je na každém pracovišti. CT a drahé technologie jsou u nás. To pracoviště má, protože Bohunice jsou rozlehlá nemocnice, tak je samozřejmě rentgenové pracoviště v nemocnici na Obilném trhu, je samostatná klinika dětské radiologie v dětské nemocnici. My máme pracoviště nukleární medicíny, ale v Bohunicích nevznikl historicky ten systém, který byl v řadě nemocnicí ambulantní část a lůžková část. Tam byla vždycky jenom lůžková a až pak po řadě let začala dostavovat ambulantní ten rohlík. Ten rohlík ano, náš. A v tom rohlíku není samozřejmě rentgen. To sice my jsme chtěli, aby tam byl pro ambulantní pacienty, ale to bohužel ten projekt tehdejší neumožňoval, s tím, že se to dodělá, to už se nikdy nepovedlo. To znamená, i ambulantní pacienti mají rentgen v rámci těch výškových budov. Nicméně my jsme oddělili a snažíme se oddělit ten ultrazvuk a rentgen pro hospitalizované pacienty, zvlášť pro ty, kteří chodí, řekněme, v těch andělíčkách a chtějí přece jenom jakousi intimitu a soukromí. A pro ty ambulantní pacienty, kteří přijdou, řekněme, s kabelkou a namalování a přece jenom jdou ani ne jakoby k doktorovi, ale je to trošičku
takový jako pseudoscreening, prostě tady musí být, ten pacient nesmí být odrazen tím, že je tam nějaké takové to sterilní, ten rentgen je v tomto směru spíš ambulantní plnost. Takže to se snažíme oddělit a v tomto směru máme nějaký plán na dalších 10 let, který pak někdo bude realizovat a je ten plán jasný. Vy jste tady zmínil, že spadáte, pravděpodobně to vaše pracoviště spadá pod Danu Drábovou. No, Dana Drábová je, no ano. To je. Chodí k vám? Viděl jste se s ní? Ne, tak ne. Já se samozřejmě s Danou Drábovou vidím pravidelně, ano. Protože jednak se s ní potkávám v parlamentu, jednak je to kamarádka a jednak jí dělám poradce, že jo. Tak jako moje nejděsivější, já sedím ve poradním sboru SUJ, protože učím taky radiologickou fyzici, kteří pracují jaksi se zářením, tak pracují i na nukleární medicíně, na radioterapii, diagnostice. A učí se na katedře radiologických fyziků v Praze, kterou vedl profesor Čecha. Předtím byl šéfem té katedry akademik Běhounek. Taková slavná katedra, tak jak je Matfis v Praze. No a oni se snažili kdysi před 15 lety, aby se stali zdravotnickou profesí. Což se dá udělat tak, že ten obor má akreditaci ministerstva školství a zdravotnictví. No a já ani nevím, tehdy jsem byl předseda společnosti, to je jedno. Prostě požádali mě o pomoc, to znamená, já jsem se podílel na přípravě té akreditace pro zdravotnictví a tím pádem jsem tam musel začít učit a zaštiťovat jako po zdravotnické stránce tu katedru. To znamená, teď už tam neučím, už tam učí moji kolegové, ale učil jsem poměrně dlouho na fakultě jaderné fyziky v Praze a zkoušel jsem tam samozřejmě Monte Carlo metodicky. Otázka u zkoušky, nevím, co to je, ale když jsem chtěl někoho vyhodit, jak byste to spočítal pomocí Monte Carlo, to vím, že neví, takže ho můžu vyhodit. Ale neexistuje správná odpověď. Velmi jednoduchý model, jak někoho vyrazit od zkoušky. Monte Carlo. Do dneška se to používá na fakultě. No a tím pádem jsem taky tam musel samozřejmě vést doktorandy, taky jsem tam sedím a do dneška tam sedím v PhD komisi pro... A to je samozřejmě potíž, protože já nejsem fyzik radiologický, já jako hodně kloužu po povrchu, no, jak jsem musel do CERNu jet s nima, tak. Ale jsou to nesmírně příjemní lidi, kteří jsou opravdu čistí věci. To zná, o co já jsem blíže, jak si běžnému společensko-politickému životu, oni o to více jsou mu vzdálení. O co já jsem blíže vzdálen víc vědě, oni o to víc jsou jí blízci. Takže my, když jsme se spojili dohromady, tak já nabízel tu společensko-sociální stránku a oni tu čistě vědeckou, která... No a ten výsledek pak dobře fungoval. No a takhle jsem se stal poradcem paní ředitelky předchozího ředitele, od té doby tam sedím, protože mám v podstatě už, já nevím, třeba 15 let na starosti na ministerstvu zdravotnictví pracovní skupinu pro lékařské ozáření a pokud v České republice se cokoliv týká ozáření, tak já to vždycky dostanu k posouzení do pracovní skupiny a musím za to dávat vyjádření nejenom pro zdravotnictví, ale pro, já nevím, vnitro, pro hospodářství, pro jakýkoliv rezort. A když padla Nečasová vláda, tak pro mě osobně to bylo naprosto fatální, protože byla doba, kdy nebyla vůbec žádná vláda. A na tu dobu byla naplánována dlouhodobá návštěva z Evropské agentury kvůli hodnocení vhodnosti úložišť jaderného odpadu v České republice. A on nebyl zrovna ministr žádnej, ani náměstci, ty se báli, protože viděli, že končí, tak... A tak já měl několik zoufalých telefonátů, jestli bych z delegací nešel a že se po mně nic nebude chtít. No a paní ředitelka s tím, paní předsedkyně s tím souhlasila, teď mi přijeli z delegací a já tam byl jako zástupce vlády teda, jakože. No a teď samozřejmě to tak úplně není běžný, aby zástupce vlády byl profesor radiologie, který ještě učí radiologickou fyziku na katedře a teď tam byli ti odborníci, profesor Čecha, kteří jsou opravdu mezinárodní odborníci, dělají bazální výzkum v CERNu, jsou to prostě paní předsedkyně Drábová, neskutečná dáma. A teď já se teda omlouvám pitomec, který tam přestírá, že zastupuje vládu, jo, a akorát, že je profesor ještě navíc. Jo. Takže pro ně to papírově vypadalo, že je to kombinace taková koncentrát obojího. Reprezentant státu a teď ještě ten vědec a výzkumník. A oboje byla lež, protože já teda sice učím na té fakultě, ale ty znalosti, a byl jsem jakoby reprezentant vlády, jenom protože žádná nebyla. Jo. A tak jako já bez... No, a teď se po mně chtělo stanovisko České republice vhodnému úložišti, jo? A teď se z toho vylžete, jo? Řekněte tu správnou větu anglicky, že teda to stanovisko určitě je, ale teď ho nemůžete říct, ale že rozhodně na tom pracujeme a absolutně to bude vycházet z odborných politických... No, to bylo strašné.
No ale taky jsme to dali. Tak další státnice jste ne, to, jaká, to byl zážitek. To byla zkouška. A tak od té doby s paní předsedkyní tykáme. A ona je opravdu to je neskutečná. To je úžasná dáma. Její je, ale ještě teda, jestli můžu, dokonal, my jsme dělali v parlamentu takovou, je to blbý takhle, co řeknu to. Měli jsme s ní takovou kvůli Dukovanům, že dostává. Teď se snaží teď poslanci, tak já jsem zorganizoval spolu s kolegama od starostů zkusku s ní pro okruh těch, co mají zájem a co mají aspoň bazální znalosti, aby nám teda řekla na férovku, jak to vypadá s dostavbama jeden elektrárny, kde se to daří, kde se to nedaří a to. Tak jsme tam seděli všichni takhle a přišel Karel Schwarzenberg. A teď to je hrozně těžký, že oni všichni, byť třeba z koalice někteří, ale všichni mají k němu takovou, jako k němu se těžko chovat jinak než úctivě. To ani technicky nejde. On jak prostě ty generace šlechticů, když se skoncentrují, to prostě tam, co si... Teď on si sedl a ještě než dosedl, tak už spál, že jo. To má prostě... A teď on má... To jsou ty generace šlechticů. Podle toho, co se řeší, tak podle toho má, jak nahlas chrápe. A teď někdy je to tak nahlas, že v podstatě vy vlastně ani si nerozumíte, co říkáte. Paní předsedkyně úplně nemá silný hlas, tak ona a teď Karel jel jak pila. Teď já jsem se, samozřejmě to bylo nepříjemný, že jo, tak přece jenom teď jsem si říkal, teď oni všichni tak dívali. A teď na mě sejí takový ty pohledy, vlastně konici z toho nedělej, on přece jenom stav. A paní předsedkyně nám povídala, že teda jsou ty různý typy reaktorů a teď začala mluvila o nějaké dostavbě ve Francii a v Anglii a v Anglii, že staví nějaký reaktor, který se jim nedaří dostavět, ale že bude nový reaktor, se staví a ty, že se jim podaří dostavět, že je to trošku jiná skupina, ale že to je ta stejná skupina, že to je úplně ten rozdíl není jasný. A ten Karel furt u toho tak... A ona to tak dořekla a teď ona jednou jako... Paní předsedkyně, a není to tak, že ten reaktor druhý, který se dostavuje, je na jiném principu a je tam nějaký protonovo-fotonový pod nějaký princip, nevím přesně, jak to říkal, a to konzorcium má také soukromý subjekt z Jižní Koreje a z toho mají ti Francouzi strach, protože je to přece jenom skupina, o které se tvrdí, že je provázaná s japonskou jakuzou. A na to Drábová úplně zbledla, říká, pomíte, pane předsedo, já jsem si to neuvědomila, to máte pravdu, to byla chyba, to, ale už jsme si zase spáli. Takže ty oni všichni ostražití, a teď si to představte, jsme řešili Dukovany, teď vždycky nějaký odborník, ale opravdu z Česu, Vladimír Drahý, řekl nějakou vědu, a teď jsme se dívali na chrápajícího Schwarzenberga, jestli je to v pořádku, jestli se neprobere a neopraví nás. Takže vy tam máte takový indikátor, když něco není v pořádku, tak pan hrabě se probouzí. Karel se probere a dostaneme sodu. Pro mě to bylo, prostě člověk si cítí tak strašně malý, když vy se tam bavíte a předstíráte, že něčemu strašně rozumíte a někdo, který samozřejmě si člověk váží a přece je to pán přes 80 a tak dále, taky co by o tom měl vědět, když to neučí, já to učím, že jo. Teď tam samý věci a on se probere opraví vás a teď on jak malá holčička, ještě z červená, to máte pravdu. To je hrozně, člověk musí dávat strašného majzla před některýma lidma. To je, upřímně řečeno, Jirka Majer někdy dělá taky to stejný. Tak se vrátíme trošku k té radiologii. Já se omlouvám, nebudu dělat. O to lepší, přesně tak. Tak, vy jste zmiňoval spoustu jakož obrovský spektrum metod, který se na vaší klinice dělá, jak dělali. Která ta z těch diagnostických metod je taková, co vám nejvíc přirostla k srdci? Ta nejoblíbenější. Je, tak já jsem začínal ultrazvukem střev. Já jsem vlastně, teď to je blbý to takhle říct, ale já s kolegou Melkrem z Německa jsme vymysleli ultrazvuk střev a vlastně jsme s tím jezdili po světě, přednášeli to a tak. Akorát, že on byl původem herec a dostudoval si medicínu a byl soukromník, takže on neměl ty ambice. A já tím, že jsem byl na akademické pojete. Takže ultrazvuk střev, to jednoznačně ano, no a potom CT, protože mu relativně rozumím. Magnetickou rezonanci jsem se nikdy pořádně nenaučil, tak mě těžko mohla přijít k srdci. No a já se věnuju strašně úzké oblasti té radiologie, to je potřeba říct. Já se věnuju vlastně jenom gastrointestinální onkologické radiologie a ještě hlavně intervenci. To zná, to, co mě zajímá, jsou metastázy, tumory jater, deska. Přestal jsem se věnovat Crohnově chorobě a postižení tenkého střeva, což vlastně jsem zaváděl enteroklid z ultrazvuk tenkého střeva, tak to bylo to, na čem jsem dělal kandidaturu, na čem jsem dělal docenturu a pak jsem dělal profesuru už na
těch intervenčních metodách, když jsem se vrátil z Japonska, ty vlastně do dneška rozvíjím a dělám. Intervenční metoda bych se taky rád dostal, ale teď ještě já, když jsem se na vás připravoval, tak mám kamaráda, který už nějakých pár let dělá radiologii, tak jsem právě volal o pomoc na nějaké odbornější otázky a právě nějaké jakoby mi poradil, že hlavně výhled do budoucna. Já se vždycky ptám tady hostů na výhled do budoucna a teď mám takovou otázku, kterou jako tak rád pokládám radiologům a dostávám různorodé odpovědi. Vy jste říkal, jak se ten obor raketově vyvíjí, hlavně s vývojem počítačů. A teď samozřejmě se k tomu přidal i vývoj neuronových sítí a jako automatického hodnocení toho obrazu. Jak vidíte tohle? Nemáte jako trošku strach, že ten počítač postupně radiologii nahradí? Je potřeba oddělit dvě věci. Automatické hodnocení obrazu a artificial intelligence. Tak neuronové sítě jsou spíš artificial intelligence. Automatické hodnocení obrazu je něco, co je 15 let, 20 let běží. My jsme dokonce dělali na některé ty věci výzkum s firmama. A technicky dneska mám typickým příkladem virtuální kolonoskopie, která má softwary, které mají FDA approval. A vy ten software můžete použít k tomu, že vám jakoby zhodnotí to vyšetření a upozorní vás na to, kde by mohla být patologie a vy pak jakoby zjednoduší se vám ta práce. Ale to není umělá inteligence. Tady je to jednoduchý, typicky existují programy, které vám takhle najdou ložiska v plicích a vy už pak jenom říkáte, co je to za ložiska. A je to de facto to, jak jeden čas CT a hlavně rezonance byla barevná, ale CT bylo barevné, Elsint, izraelská firma, která pak skončila, tak měla barevné CT a zase to bylo proto, aby vy jste jaksi nemusel v tom šedobílém, v těch stínech hledat detaily, ale aby vás buchlo do očí to modré nebo fialové na tom žlutém pozadí a tak. Ale to není, to je jenom technologická věc zpracování toho digitálního signálu, kdy v podstatě vám se převádí analogový signál na digitální a teď máte nějaký digitální signál, který máte převést na analogový, protože ho hodnotí oko, který je analogový. Že jo? A teď vy musíte to kvantum informací nějak zredukovat, aby si s tímto oko a ten mozek poprali. A k tomu používáte tady tyto programy a ty fungují a budou nový a nový a víc. Jiná věc je artificial intelligence, která by měla nahradit vlastně fungování lékaře, která by měla udělat diagnózu. Ty programy existují, teď klasicky s covidem se takovýhle program zkoušel na Slovensku, u nás v Plzni, jenom co se bavíme v Evropě, jsou první publikace. Já jsem zrovna včera posuzoval článek pro jeden časopis kvůli artificial intelligence diagnostice ložisek v játrech. Všecko je to výborný a teď jako poslanec má to zásadní muchu. Kdo bude trestně právně zodpovědný za falešně negativní pozitivní, programátor nebo lékař? Pokud zákon řekne, že programátor, tak věřím ve světle zítřky artificial intelligence. Pokud lékař, tak nevěřím. Vždycky to bude jenom pomoc a nástroj. Já si myslím, že v tomto je ten kámen úrazu. Jestli necháte auta s umělou inteligencí, aby za vás rozhodovala, jestli zastavit, nezastavit, jestli na Oržanu ještě dál, nebo už ne. Když si vezmete některé science fiction filmy, já teď ho nevím, Sylvester Stallone, nebo kde tam hrál, jak tam dělal toho policajta, co ho zmrazili, on se probudil a byl. A teď tam bylo to, když se ani nemuseli dotýkat, všichni se k sobě chovali slušně. A on vlezl do auta a teď to auto jelo, ale jelo pomalé, podle předpisu, absolutně nic neporušovalo. A on to chvilku s nervama vydržel, pak vyrval toho řidiče, začal to řídit sám a likvidovat všechny kolem. Jo? A samozřejmě, pokud vy budete chtít podle mě přejít k umělé inteligenci, tak to znamená ale neskutečnou sebekontrolu. Nemůžete dělat myšky na dálnici, nemůžete nikoho vybržďovat a pak teda spousta lidí teda zvýší se počet infarktů. Z klidného života se zvýší počet. A v medicíně to pak znamená, že tedy nějak budeme muset dramaticky změnit legislativu. Ta debata o tom je, i v tom podvýboru třeba v parlamentu, co vedu, ale je o tom velmi intenzivní debata, jak vlastně dál. Co je vlastně, protože ta legislativa nesmí, jak se kdysi komunistická strana ocitla na chvostu dělnické třídy, že v Polsku se tomu říkalo chvostismus, tak se nesmí legislativa ocitnout na chvostu vývoje. Ona musí nějakým způsobem predikovat ten vývoj a být na to připravená, aby se neobjevilo něco, co se nebude dát používat, protože kulhá legislativa. Já si myslím, že umělá inteligence obrovsky pomůže, protože to, co je v radiologii,
Mně jde o vysokou senzitivitu, specificitu, pozitivní a negativní, pregitivní hodnoty, všechny ty vědecké parametry. Ale když to zjednoduším, jde mě o vysokou senzitivitu a specificitu a snažím se jí dosáhnout. Tu dosáhnu tak, že jednak na žádance přesně definuju, co chci vlastně vyšetřením zjistit a pokud na to mám, což bohužel spousta kliniků nemá, tak umím definovat jasnou klinickou otázku, na kterou má to vyšetření zodpovědět. Pak já bych měl to vyšetření udělat ve spolupráci s radiologickým asistentem s maximální využití technologie toho přístroje, která u přístroje A může být jiná než u přístroje B a obojí je to CT, tak, abych získal z protokolu nastavení toho vyšetření co největší senzitivitu a specificitu a pokud je to navíc metoda, která využívá rentgenového záření, abych přitom dodržoval co nejnižší dávku. To už není jednoduché. Řeknu velmi jednoduchý příklad. Mám pacienta, vyšetřím mu játra. Protokol. Mám pacienta, on má cirhózu, vyšetřím mu játra. Jiný protokol. Teď mám pacienta s cirhózou a na žádance je, má tento nemocný hepatocelulární karcinom a nebo ještě lépe na žádance je, ložisko v játrech, jedná se o hepatocelulární karcinom a já vím, že biopsie je problém, že má cirhózu, bude krvácet. Barcelonská kritéria říkají, pokud to splní jasně definované podmínky obrazu na CT, můžu říct, že je to hepatocelulár a nemusím dělat biopsii. Tak teď já potřebuji, aby v arteriální fázích prokázat, že si mě to ložisko sytí, v portovenézní vymývá a v pozdní ten kontrast mizí úplně. A vím, že u cirhózy je jiná hemodynamika, že je jiná rychlost přítoku portální krve, to znamená, musím nějakým způsobem upravit načasování, než jak je u zdravého pacienta, protože to vlastní vyšetření trvá vteřiny. Takže já, když se seknu opět vteřin, tak už se nestrefím do správného okna toho načasování. Vím, že zobrazit vychytávání jodu v ložisku, to znamená to, že to ložisko je sycené arteriální krví po podání jodové kontrastní látky, se mě daří nejlépe tehdy, když nastavím kilovolty kolem plus minus 70. Což jsou ale kilovolty, které mě umí krásně zobrazit jod a všechno ostatní je hnusný. Takže játra jako takový budou hnusný, ale krásně uvidím ty ložiska si tisíce. Pokud takhle ta otázka je definována na žádance, já tyto informace mám, tak udělám takovýhle protokol a výrazně zvýším senzitivitu specificitu. Nedej bože, když ve skutečnosti ten klinik chtěl vidět, jestli se nejedná o fokální nodulární hyperplazii. Špatně. A druhý problém, takže toto je jedna věc. A druhá věc, a teď se dostávám k té umělé inteligenci, druhá věc, která je naprosto zásadní a všechny studie to potvrzují už od dob Konráda Röntgena, je druhé a třetí čtení. To zvýšení senzitivity a specificity je především, pokud se dělá dvojí nezávislé hodnocení. To znamená, my třeba u mě na klinice všechny vyšetření hodnotí vždycky dva lékaři. U řady vyšetření si je ještě pak prohlíží někdo třetí jako specialista, to znamená, když ráno přijdu po šesté, tak první, co dělám, je si z předchozího dne prohlížím všechny CTčka, část magnetů, kde je vyšetřený břicho, kde jsou vyšetřený střeva, játra a dívám se, co já tam vidím a podívám se, jestli je to v závěru. Není to standardní druhý čtení, ale zachytávám, dneska samozřejmě už mím, protože jak já blbnu a zlepšují si schopnosti mým doktorů mě na klinice, tak se to srovnává, spíš už bych měl já dělat první a oni mě druhý. Nicméně v určitou dobu to bylo tak, že prostě jsem to dělal, když jsem byl v cizině a vždycky byla strašná strana, když jsem volal, teď posun časový a dokonce jsem to měl, tak jsem byl napojený na ty přístroje u mě v nemocnici a jsem tam s ním zasahoval do popisu, tak si vemte, že sedíte na CT, popisujete šéfe v Americe, tak vy jste za vodou a najednou se vám to začne hýbat myš, protože šéf vám sebral jaksi přístupový práva a začne vám přepisovat ten popis. A dokonce oni jeden čas měli pocit, že tam mám někde kamerku a sleduju, ale to nebylo, to se nikdy takhle daleko nešel. A tady to druhé čtení, respektive třetí čtení, výrazně eliminuje riziko percepčních chyb a diferenciálně diagnostických neznalostí. A tady já vidím obrovský prostor pro artificial intelligence. To znamená, já si dokážu představit, že udělám první čtení a mezi druhým čtením a první čtení umělá inteligence udělá nějaké vyhodnocení nebo udělá předvyhodnocení a já prostě zvýším to, co z těch metod můžu vysosnout. Zvýším ten, že ten potenciál je dán fyzikálním principem těch metod, anatomii, fyziologii a všechna ta limitace jsou pouze u nás, u našich znalostí, u schopností to správně nastavit, komunikaci s klinikama, řekněme u pacientů, u jejich zdravotních problémů. Tady vidím obrovský prostor.
nevěřím úplně tomu, že by se podařilo dosáhnout toho, že to bude všecko automaticky. Ale máte screeningové metody. Teď máme screening karcinomu prsu. Vzniká screeningový program karcinomu plic. A screening má z mého pohledu, a teď to není nic, co bych měl podložené daty, ale odpovídá, mám to podložené, řekněme, daty Parlamentního institutu politickými daty. Screening dělá první generace, která ten screening pustí. To jsou většinou špičkoví odborníci na vrcholu potravního řetězce, protože musí prosadit politický screening. A musí to být odborníci, aby je politici slyšeli. Ti ho prosadí. Ten screening je vždycky velmi zajímavě hodnocený, takže tito lidi se do něho vrhnou a věnují se mu. Takže ta první generace těch, co dělají screening, jsou jednak špičkoví odborníci, navíc teda se tomu vrhnou a baví je to. A jenže teď pomalinku buď odchází do důchodu, nebo ho už si vydělali, tak chcou být rentiéři, nebo chcou zaměstnanceně. A teď to nemyslím nějak zle, ale hledejte absolventa lékařské fakulty, který 6 let studoval, vyhazovali ho od zkoušek, mučili ho s diferenciálníma diagnostikama, s laboratořema, jo, státnice šílený, a on pak celý život bude popisovat párový orgán ve dvou projekcích, to znamená, do smrti bude dělat mamografie. Jo? Ono, ne, že by prsa byl škaredý orgán, jo? Ale popisovat 60, 70, 80 každý den, jo? Časem se vám to zprotiví. Jo? A teď samozřejmě tím pádem se jakoby zhoršuje kvalita těch, co tam jdou, teď to nemyslím nějak zle, tak z logicky, kdo tam půjde, ten, kdo chce věnovat se třeba rodině, nebo prostě jen tak. A najednou vám klesá kvalita toho screeningu. A vy se dostanete do situace, druhá generace, třetí generace, jsou vlastně lidi, kteří sice se věnují full-time screeningu, ale de facto to nejsou doktoři, ani radiologové, jsou to popasovači mamografií. A neumíte to vymyslet jak, protože vy potřebujete, aby se systematicky té problematice věnoval, aby měl ty obrovské počty, jo? Ale přitom chcete, aby byl ještě špičkový odborník a uměl teda medicínu jako taková. To nejde. A tady vidím obrovský prostor pro umělou inteligenci, jak si ve screeningu, v detekčních programech, tady v tomto, kdy vlastně on eliminuje ten program, eliminuje jaksi tu kvalitu a prostě udržuje určitou vysokou kvalitu. A když ten supervisor nad tím programem je opravdu nějaký odborník, tak tam si dokážu představit, že vlastně ta odpovědnost půjde za jaksi programátorem nebo za tím programem jako takový. Furt to neřeší to, kdo to bude hradit, jestli pojišťovna, pacient nebo nikdo. To byla vyčerpávající odpověď. Já jsem opravdu velký problém tady toto. Že jako to je, musím říct, asi nejzajímavější názor, co jsem na to slyšel zatím. No ne, tak jako, mně se líbí umělá inteligence samozřejmě, že kdo by se jako nelíbil. Teď jde o to, co si pod tím představujete, co chcete, co od toho očekáváte, proč to chcete, co chcete dosáhnout, co je cílem, chcete eliminovat doktory, chcete skončit výuku na lékařské fakultě a jenom vyvíjet programy, nebo jako co je cíl, jo? A vy si musíte uvědomit, že když teda nahradíte jednu generaci, tak pak nebudete mít druhou generaci, která by nastoupila, když zjistíte, že jste šlápl vedle, jo? To není tak jako úplně, specializace je výborná věc, ale nemá úplně možnost se vrátit. Jo? To není tak úplně jednoduchý, jo? A opravdu tady je trestně právní odpovědnost, někdo to musí být. Máte to stejné, když máte telemedicínu, jo? Tak ono. Jo, tak rovnou odpovídáte na otázky, která ještě nepadla. Ptejte se. Ne, tak rovnoměrně, jakože radiologie mi tak mým, řekněme, pololaickým názorem přijde jako obor velmi přátelský jako k telemedicíně. Přičemž jakože dovedete si představit, že někdy jako radiolog vlastně ani neodejde z domu a bude pracovat, že ani vlastně, jako když to řeknu, a je jako nadneseně, že ani vlastně nebude vědět, kde je ta jeho nemocnice. No, tak ona, já neodcházím z parlamentu a pracuju, že? Protože jsou napojený k nám do nemocniční sítě a popisu snímky ze své kanceláře v parlamentu. Takže ano. Ale zase si to musíte uvědomit ve všech těch konsekvencích. Já už jsem fakt starý, že? Tak já jsem kdysi McCall, když vznikala Jan McCall a Strickland, profesor Strickland z Anglie, vznikla v rámci Evropy společnost pro telemedicínu, vlastně zakládající člen teleradiologické společnosti. A vlastně v rámci Evropské radiologické společnosti jsme tady tuto skupinu. A já si pamatuju první období, no tak musíme o tom debatovat, to byla tak asi, jak byla vaše otázka, se pokládaly ty otázky. Pak bylo období, kdy teda paní profesorka Strickland, strašně vychrtlá paní,
Pištět anglické umění. A pan profesor Jan McCall, a to byl takový pán, takový, no tak to zvážíme a podíváme se na to z různých aspektů, že? A teď ty ostatní se bavili o a řešili de facto problém svých zemí. Anglie řešila, že prostě hold platy nejsou jak v Americe, takže v Anglii vystudují, odejdou do Ameriky a oni neměli, kdo by jim dělal práci. Tak chtěli to řešit pomocí teleradiologie. Teď to můžou popisovat Indi, přes den v Indii, přes noc v Anglii máme časový posun. To stejný měli problém Američani, ty nás nezajímali v Evropě. A některé země toto řešili. Němci tento problém neměli, ty nechtěli. Jenže pak koupili NDR a teď teda chtěli hold nějak vyřešit to, že v NDR ta medicína byla jiná než v NSR, takže hold chtěli, aby ti západní šli pracovat do NDR. To oni nechtěli, tak jim dali víc peněz, taky nechtěli. Tak říkali, tak aspoň jim to tam na dálku popisujte a hodnoťte. Tak to jako, když to bude zaplacen. Pořád je to ten stejný problém. Tak vy jste v Anglii, jste tam pacient, tam vás léčí, udělají vám CT mozku, popíše to Ind, máte metastázu, ona mu nepopíše, koho za to zavřel, toho Inda v té Indii? Nebo toho, kdo ho pronajal? Nebo toho ošetřujícího doktora, že pitomec a nechal si to popsat Indem v Indii? To není o Indovi v Indii, to by popsal stejně blbě třeba doktor z Anglie, který sedí v Anglii, nebo Ind, který sedí v Anglii, nebo Polák, Čech, kdokoliv. To je jedno, kdo to je. Ale pokud vám někdo popisuje něco na dálku, kdo nese odpovědnost za popis? Tak to je první mucha. Druhá mucha je, že jak jsme si tam na začátku řekli, tak čím ta metoda je sofistikovanější, tím víc ji mohu individualizovat podle požadavků klinika a podle typu přístroje. Jak to mám na dálku udělat? To znamená, popis na dálku je, že dopoledne někdo standardně vyšetřuje a pak druhý den odpoledne to někdo popíše. Ale tím pádem samozřejmě to jde, určitě ano. A je to řešení v situaci, kdy to jinak nejde. Určitě nepošlu radiologa s expedicí do Grónska, tak tam pošlu s nima CT, oni tam udělají těm CT a on to na dálku popíše, že jo. Ale nebo v Austrálii, kde jsou obrovské vzdálenosti, jak tam přijede nákladák, vyšetří ho a někdo to z Melbourne popíše. Ale v normální zemi s koncentrací špitálu, jako mají všechny evropské země, je to nesmysl. A vy se ochuzujete o to, co z té metody můžete vytáhnout. Nemůžete to hodit na laboranta, nemůžete to hodit na nikoho jinšího. Pak poslední aspekt, který je, jak zohledníte ty jiné vyšetření a ty jiné metody, které ten pacient měl. Protože to není o popsání, ale to je o tom, že taky byste si měli prohlédnout všechny jiná vyšetření, která měla, podívat se do dokumentace toho pacienta, prostě zohlednit řadu parametrů, říkal jsem Dennert, bez obrázku nejdůležitější opad. To zná období, kdy teleradiologie byla cesta, kdy se řeklo, nedostatek radiologů v bohatých zemích nahradíme tím, že radiologové z chudých zemích si budou po nocích nebo odpoledne přivydělávat a využije si časového posunu, tak tato doba je podle mě nenávratně pryč, zůstává v některých soukromých pracovištích. Pak byla druhá doba, kdy se řeklo, dobrý, tak my máme AGEL, my máme něco jiného v nějaké zemi podobného, jak je AGEL. To je 5 nemocnic v různých městech, proč by měly být v každé radiologové, budou v jedné a budou v těch 5 popisovat, budou dodržovat standardy, však budou mít vstup do systému. Ani toto úplně nefunguje. Ani toto zase z těch důvodů, co jsem říkal. Dnešní teleradiologie je opravdu daleko víc o tom, že když vy máte příslužbu, když vy máte noční službu, když vy máte konkrétní věc zodpovědět, tak jste na dálku připojený a můžete to zhodnotit. Existuje velmi zajímavá studie z Německa, kde opravdu posuzovali, jaký je rozdíl v péči o pacienty, kde ten popis a kde ta radiologie nebo je dělána na dálku, kde je teleradiologické ošetření a kde ten radiolog je v té nemocnici, zúčastní se indikační komise a je součástí klinicko-diagnostického nebo klinicko-indikačního týmu. Jednak v kvalitě té péče byl statisticky zásadní rozdíl, jednak v ceně té péče, ale i ve počtu špatných rozhodnutí. To znamená, v Německu toto úplně zasekli, úplně to zakázali. A definice teleradiologie, tak jak je dneska v Evropě v řadě zemí v zákoně a tak, jak ji doporučuje Evropská radiologická společnost, na dálku zajišťovat druhé čtení, supervizi v nemocnicích, v kterých pracujete. Kde to znáte, kde máte vstup do systému a kde ve jasně definovaných případech přivezou politrauma, tak vy to z domu popíšete, zkonzultujete. Mladý to zhodnotí, vy uděláte druhý čtení.
přivezou pacienta, dělá se mu CT angiografie, lékař to popíše a zkonzultuje intervenčního radiologa, neurochirurga, kardiologa, aby se na snímky podíval a řekl, dá se udělat intervence, nedá udělat intervence. Odpovídal na konkrétní otázku. Ale zajištění standardního provozu pomocí zaměstnance na dálku, který v nemocnici nikdy nebyl, a byť by byl z té země nebo z toho města, je dneska pase. Je to cesta, kterou stále řada nemocnic volí. U nás v České republice to není povolené ze zákona, přesto to řada nemocnic dělá, kde není žalobce, není ani soudce. Ale Evropská radiologická společnost to nedoporučuje. Já si myslím, že je to úplně to stejné, jako my jsme začínali s teleradiologií kdysi dávno s DHL linkama, byl to projekt Telekomu českého, nebo co to bylo tehdy ta firma. Můj jmenovec Válek ho zastřešoval, který tehdy tam dělal ředitele. A my jsme se tehdy propojovali 5 kontinentů, protože tam byli kolegové z Austrálie, z Asie, z Japonska tam byli, ze Spojených států, od nás z Evropy a z Jižní Ameriky tam byli z Buenos Aires. A měli jsme prostě jednou za třeba 3 týdny, že jsme se potkali, teď jsme se tam obrázky jsme si přenášeli, diskutovali zajímavé pacienty. A ta představa byla taková, že když já dělám nějaký výkon, s kterým mám velmi malé zkušenosti, a kolegové v Tokiu s ním mají obrovské zkušenosti, tak se napojí, dívají se, jak ten výkon dělám, a já když nevím, jak dál, tak u mě poradí, udělej toto, použij to, zkus tento trik a tak dále. Ani toto nefungovalo. Taky to skončilo fiaskem. Já jsem si taky zažil období, kdy jsme tady toto se snažili dostat na kongresy. My jsme tady pořádali 2 ty mezinárodní kongresy, Evropské intervenční radiologie, Rešovy kongresy, Sportland bylo domady v Praze. Já byl vědecký sekretář těch kongresů a dělali jsme živé přenosy. To znamená, v auditoriu seděli lékaři a já tady v Bohunicích zaváděl stent do trachy nebo dělal drenáž lučových cest. Teď jsem zadrenoval cesty a ta kolegové a teď dát stent nebo dilatovat. Oni hlasovali, jaký stent, kam ho zavést. To bylo všechno ale tak nachystané. U nás v radiologii to skončilo, když během toho výkonu, myslím, že to bylo tehdy v Malmö, 2 pacienti umřeli a už nikdo žádný živý přenos dělat nechtěl. A to taky skončilo. Vždycky je potřeba hledat nějaký takový, ono to není ani úplně samospasitelný a není to ani úplně špatně. Určitě je pro řadu pacientů obrovská výhoda, když nemusí k lékaři, můžou jednoduché věci konzultovat. Je to výhoda pro pacienty a myslím, že ten COVID byl z těchto důvodů v mnoha směrech nesmírně užitečný. Když to řeknu, a nechám toho už, když to řeknu jinak, podívejte se to z pohledu školství. COVID naučil školy, že se dá zajistit kvalitní výuka na dálku a že pokud to ta škola zvládne, pokud na to má personální vybavení, umí to, má to připravený, takže ti žáci v podstatě o nic nepřijdou. To ale neznamená, že teda budeme učit jenom na dálku a děcka přestanou chodit do školy. Druhou věc, kterou ukázal, že ty rozdíly mezi školama jsou daleko bestiálnější, než si největší pesimisti v parlamentu a na ministerstvu školství kdy dovedli představit. A že vůbec nezáleží, jestli je to škola venkovská nebo ve velkém městě, protože byly školy v Praze, v Brně, které to absolutně nedávali, a byly školy v obcích, o kterých se nevěděl, že existují, a nevěřil jsem tomu, že existují, a přitom ty školy to udělali dokonale. A to je totéž s telemedicínou. Telemedicína, teleradiologie, tak jak jakýkoliv napojení na dálku, tak jak internet, tak jak YouTube, tak jak já nevím, Instagramy, všechno, Twitter je úžasná, ale nenahradí to osobní kontakt a život. A pokud to chceme udělat, tak si pak nahlas řekněme, nechceme se potkávat s jistotními lidmi, chceme žít každý sám a chceme to všechno nahradit virtuálně. Co by ne, taky je to cesta. Existují o tom science fiction knížky, filmy. Já, když jsem se zase já na vás připravovala, tak jsem se dočetla v jednom medailonku o vás, že jste průkopníkem nějakých metod a pravděpodobně jste asi načerpal svoje zkušenosti z takové hodně dlouholeté stáže nebo dlouhodobé stáže v Japonsku. Je to tak? Jsou ti Japonci částečně těmi průkopníky? Já si nějak klikuju, že když mě vyhodili z toho žluťáku pro nezájem, tak jsem nastoupil ke svaté Aně a tam to bylo takový, to bylo, se těžko vykládá, vysvětlil on syn přednosti kliniky od dcera nebo dotekl na západ a tím pádem ta jeho pozice byla velmi těžká, tak on prakticky z pracovní nevycházel. A ty jednotlivý detašované pracoviště byly tak, jak byste se ptal, interna měla svůj rentgen, chirurgie svůj rentgen a ten rentgen de facto, takže já byl přidělený na druhou internu, kde byl tehdy profesor Lupínek, který byl politicky, takže ta interna byla
sna, ten rentgen tím pádem dobře vybavený a ještě můj tehdejší šéf, to asi nemá smysl takhle ani říkat a pýtat, ale prostě já to netušil, ale on byl opravdu jaksi politicky velmi mocný. Takže vybavení toho pracoviště bylo velmi dobrý a já jsem po škole bez atestace, bez všeho, po vojně vlastně, najednou se dostal k věcem, ke kterým se vůbec nemohli mladí tehdy dostávat. Jo? Profesor, nebo docent Krupat současný, který tady byl u svaté, mě učil dělat intervence, já jsem mohl dělat angiografii, intervence ráno, to prostě byla náhoda, to prostě je souhra náhoda. Tím, že teda šéf byl ten Veselý a Lupínek byl, tak si nikdo netroufal na mě, protože čekali, že jsou minimálně kádrová rezerva do kávek. To jsem dlouho neslyšela. Taky se se mnou slušní lidi na té klinice nebavili. Že? Vysvětlit jim, že teda já jsem se tam dostal nevědomky, jo? Tak to mé mamince, která kurník ministrál tady do kostela, teď se se mnou nikdo nebavil, protože říkal, že jsou bolševická, jak tam já. No. A tím pádem jsem začal dělat strašně brzo věci, které prostě by jiní asi neměli takovou možnost. To prostě byla klíka štěstí, souhra náhod. A začal jsem si dělat nějaké vyšetření toho střeva. Tam byla úžasná paní primářka Simonová, neskutečná dáma. No a Petr Krupa mi říká, Vlastíku, no tak ona potřebuje někoho k RCP. Ona začínala dělat RCP v republice. Tak nechceš tam s ní chodit, ona chce. Já bych já tam chodit, tak tam choď ty. Tak já říkám, no tak Peťo, no tak, tak a nebo neuroradiologie, no tak to neuroradiologie to dělá rod, von, no tak, já to, tak to nedělá nikdo, tak si přeleně. A Vlastíka, čo a to? A já říkám, no tak Heli, no tak já jsem tady paní primářka, já jsem vás tady a to, tak si, teď ona byla taková opatrná, já samozřejmě pitomec po škole, ranář, no tak co, tak tam strčíme takový to půjč, tak jsem si udělal několik RCP, co budeme robit? No tak já tam strčil chobot, zachytil jsem kámen, teď se to nedařilo vytáhnout, tak ho zavezeme na chirurgii, Vlastíme, veď nás zatvore, já. No to prostě je hrozný, že jo? Ale prostě to je neopakovatelný. A tím najednou jsem se stal jako osobním radiologem paní primářky Simonové, šéfky gastroenterologie u svaté Anny, krajské gastroenterologky. Takže mě všude vozila. No a já zase, a nikoho nezajímalo, že ještě nemám atestaci, ani jedničku. No a teď někde jsme našli prostě, že článek, že se vyšetřuje, jak se tehdy Skaren kontext, že prostě se tenký střevo a že nějaký selink nějakou. Tak s maminkou, která teda uměla německy, já ne, Selink mluvil německy, babička Němka, že je sudetka, tak jsme psali, teď na to maminka vzpomínala, Selingovi někdy v tom 87. nebo 6. dopis, ale profesor Němka, babička vždycky, jenom aby to bylo heflich, heflich, tak jsem na česky moc neuměla, ona spíš německy, tak jsme to psali téměř švabachem, Selingovi, že teda jsem ten mladý lékař, radiolog v Brně a že bychom rádi, jestli by teda nemohl mě nějaký poslat, jaksi kopii toho článku, protože v tom Karen kontextu byly jenom ty názvy, taky kopii toho článku. Selík mě poslal do bolševického Československa krabicu, kde bylo 6 sond na enteroklízu, kde byla knížka, která mu ještě nevyšla, vytištěná, a jako dopis, a jak to já jsem se pak s ním seznámil, když se nám ze sborem zpívat, tak jsme se seznámili, potkali a ten. No a teď já měl najednou vybavení, který v podstatě nemohl nikdo v té východní Evropě vědět, neměl nikdo ani na západě. Na Selink, který vymyslel enteroklízu, tak mě poslal sondu, popis, jak se to dělá knížku a tím pádem já jsem začal dělat u nás s těma sondami. Ta sonda teda byla na jedno použití, já ji používal 6 let, ale to je jiná. Ale to vždycky vypral? No samozřejmě dezinfekce a to bylo prostě, nikdo neměl, že jo, to se nedalo ani dovést, jo. No a tak jsme začali, no tak ty tím pádem, Helena, tak čo to je ta enteroklíza, tak jsem ta knížku, tak, no ale to nikdo v Česku, na Slovensku, nikdy, tak sem jezdili pacienti z celé republiky, z zahraničí, já jel do Motola Pavkovi udělat enteroklízu a tak jsem se seznámil se spoustou lidí, že. A no. Pak teda jsme viděli článek od Mecklera z Německa o ultrazvuku tenkého střeva, že by šlo to střevo vidět. Veselý měl prachy, dokázal ty ultrazvuky, tak jsme tam měli ultrazvuk, který tehdy nikdo u svaté Anny neměl, tam se chodili na něho dívat, mladý hep a tak. No ale já jsem byl Veselýho jakoby asistent, tak jsem tam dělal, co chtěl, tak jsem tam vyšetřoval. Když byli hodní, tak jsem je tam pustil. No a protože jsem měl s pánem svýho času, že no, tak jsem si mohl dělat střeva, ženatej jsem nebyl nic, už jsem moc nespíval, no tak jsem tam byl třeba do půlnoci a vyšetřoval jsem si střeva, naučil jsem se dělat ultrazvuk, tehdy šlo dělat to, že mě dali resekát ze sálu, mladí tam skřička a ostatní, takže patologama, oni mě do parafinu, co tam je vidět na patologii, já jsem si to udělal ultrazvukem, zjišťoval jsem si tu korelaci mezi ultrazvukem a tím, pak jsem byl pozvaný k Mecklerovi, tak jsem na týden zajel, ještě s kolegyní tehdy Čermákovou a Mášou a myslím, že to bylo, a tam
podívali jsme se, jak se to dělá, takže zase úžasný, no. A teď bylo po revoluci a najednou, a tak, takže já jsem měl jakousi takovou pozici, těsně Jabšek, atestaci, první otázka, profesor Kolář. Pane asistente, tak vy jste z toho Brna, tak nám povězte, co to je ta enteroklíza. My už jsme o tom tolik slyšeli. A teď si vemte, že vás takhle zkouší atestaci. No, tak pochopitelně mějte nos dole. Jo? To je hrozně těžký. Jo? Já vím, že to není spravedlivý, ale prostě byla náhoda. A teď najednou volá sekretářka po revoluci, že je tady nějaký laufr a chce mluvit s někým, kdo dělá gastrointestinální radiologii. Tak to jste, pane asistente, vy? Tak on by šel za vama. Přišel takový malej chlap s fousama, černýma, takový, ptala se za něj, žít. Igor Laufer, Američan to byl, Anglit, to jsem zjistil. Igor Laufer, říkám, vlastně bavit, náš tu mítiu a tak dále. A on říká, tak něco, a tak jako tu gastrointestinál, říkám, jo, já dělám gastrointestinál a ty enteroklízy a to střevo, tak jo. No a... A ty tam viděl knížku a já měl jako tehdy dvě takové, když pominu normální Bibli, tak jsem měl ještě dvě odborné Bible. Jedna byla Hans Herlinger, Small Bubble Enema a druhá byla Double Contrast a to bylo Igor Laufer, autor. Jo? A on vidí tu knížku a pá, it's my book. A to já říkám, ty, co se, kudy tady přijede nějaké hned nějaké černou knihu? Říkám, no, it's my book. A on, no, it's my book. A já říkám, ne, my book. A jsme se chvíli, pak z něho vypadlo, že on je ten Laufer, co napsal tu knížku. Tak si vente, že máte starý zákon, přijde vám tam dědula, říká, to je moje kniha, pak z něho vypadne, že to Bůh. A já to měl odborně. Jo? Tam přišel člověk, o kterým já jsem prostě, to byl pro mě něco, co jsem ani si nebyl jistý, jestli žije. A teď on tam najednou přijel. Jo? No tak já prostě samozřejmě okamžitě, tej Hellinge byl jeho kolega. No tak jako to prostě totální, jo, vemte si, že tady se učíte fotbal a přijede Maradona s tím, nebo co já vím, Messi s tím, že za rohem je Ronaldo, jestli může dovnitř. No tak to prostě, co chci, jako nevěříte tomu, že? No a teď on přišel s tím, že nám nabízí grant, že teda když tu grant, jo, a ještě takhle, a on přijel proto, že já předtím dělal jeho, on byl z židovské rodiny, ze Slovenska, utekl před válkou s rodinou a zůstala část té rodiny tady a jeho neteř pracovala v lékárně u svaté Anny a měla Crohna a já jí dělal enteroklízu, správně jsem to popsal a ona po revoluci mu poslala ty snímky, jenom aby se podíval, jak to teda, no a on viděl snímky, no tak homesick, mabička, maminka jeho chtěla vidět Slovensko a tak se chtěl taky podívat, kdy ho vyšetřoval, jo. No a nabídl mě stáž ve Spojených státech a prej na rok. Hrazenou kompletně Philadelphia, Hospital University of Philadelphia. Jenže já už byl ženatej, teď ten sbor, teď té práce, tak mu říkám, jestli by to nešlo, že by tam se to rozdělilo třeba mezi víc radiologů a že bych třeba jel na 3 měsíce a pak, že by na 3 měsíce. Takže nakonec jsme se domluvili, z republiky tam bylo postupně 12 radiologů po dvojicích, já tam šel s Tomášem Nebeským, taky výborná historka. Já jsem mu utekl v Londýně na letišti, protože jsem tam předtím zapomněl nějaký dokumenty, tak jsem si šel podívat do ztráta nálezu, že jsem prchl z toho letadla, kde se přesedalo bez pasu, jen tak nalehko, proběhl jsem, po revoluci všechno šlo, s tím, že jako jenom na chvilku a oni nechtěli pustit zpátky. Já neměl letenku, já neměl pas nic. A v letadle seděl Nebeský a netušil, kam letíme. Ty říká, já nevěděl, co mám dělat, jestli lehnout pod kola, co je vůbec zoufalá situace. No nic. A takže jsme byli v té Filadelfii, nevím, 3 měsíce na pracovišti, já gastrointestinální radiolog a tam byla meka, tam byl profesor Levin a ten nedělal nic jiného, než vyšetření jícnu dvojkontrastní. Hans Herlinger, ten nedělal nic jiného, než tenký střeva. Igor Laufer, nic jiného, než jícen, než tlustý střeva. Pak tam byl ještě jeden přes žaludek. Pak tam byl Rubezin, ten dělal jenom polikací akt. Prostě asistent Joshua, který jim dělal druhý čtení a promoval v 21. Jo? Takže prostě strašný koncentrát. Jo? Soukromá nemocnice a teď ten Laufer byl ještě jeden z vlastníků. Jo? Hospital University of Philadelphia. To znám, my jsme prostě neuvěřitelný přístup ke všemu. My jsme tam furt v té nemocnici z Nebeským. Strašně moc jsme se to naučili. No a taky tam bylo několik mladých doktorů a někteří tam byli taky z Japonska, tak jsme se seznámili, no a tak já pak jel na nějaký, protože jsem se stal zakladaným členem European Society of Gastrointestinal Radiologists, zase protože chtěli někoho z východní Evropy a znali akorát mě, tak jako potřebovali mě to doplnění východ-západ. Jo? A tam byl profesor Itai, Yuji Itai z Japonska. A tak já teda samozřejmě pitome za ním šel, já nevěděl, kde je Itai. Jo? Itai tehdy byl velitel japonské radiologie. A to já nevěděl. A on, tak jsem mu
klasika, že jo? Je, já jsem byl v Americe, tam byl taky Japonec, neznáte ho? Takový to, vy jste z Brna, tak... A v Brně to funguje, v Japonsku to úplně... Z hodou okolností to byl jeho mladý doktor. A ten mu dává zase reference na mě, protože já v té Americe tehdy, když jsme byli na té stáži, tak jsem samozřejmě dělal přednášky o ultrazvuku z tenkého střeva, protože ti Američani ten ultrazvuk moc neuměli. Takže já tam byl sice na stáži, ale současně jsem měl několik přednášek o ultrazvuku tenkého střeva, jak dělat ultrazvuk, jak, a oni dělali ty double kontrasty a já jim říkal, že na ultrazvuku je to vidět dřív, protože oni to vidí, ač je to na mukóze, když to já to vidím už v té střední středě v submukóze. No a tak ty nudí i ta, jo, no tak a tak a nechceš přijet na stáž, nebo že bys to stáž, jo, tak takový to nezávazný, tak já jo. Teď jak to udělat? No tak prej, abych aplikoval ministerstvu zdravotnictví o grant jejich japonským. Tak se napsal aplikaci, no a oni mě vybrali. No, vybrali mě ne, protože mě vybrali, ale protože Yuji Itai, a když jsem tam přijel, tak prostě on byl sensei a já, když jsem někam přijel, tak oni tam bílej pitomec s fousama a já říkám, ale od profesora Itai, a už jsem byl sám, už jsem nebyl bílej, jo, protože můj jaksi opatrovník byl sensei, že jo, takže já jsem byl prostě do dneška má od něho doporučující dopis a když jedu do Japonska, tak to vždycky jenom ukážu, oni jsou okamžitě, jo, znal jsem se s tím, co znal císaři, že jo, nebo tak když to řeknu. No a tam jsem byl v té Cukubě, kde jsem byl, já jsem na mě být půl roku, jenže už jsem měl, já nevím, myslím, už jsem měl dvě děti, nebo jedno, to je jedno, manželka teda měla, a já taky. Tak jsem to zkrátil třeba na 4 měsíce, úplně. Ale byl to pracoviště, který opravdu intenzivně se věnoval zase gastrointestinální, a ten Itai měl obrovskou pozici v tom Japonsku. To znamená, já poslední měsíc objížděl univerzity, přednášel jsem tam o ultrazvuku střev, což v Japonsku nedělali, a učil jsem jich dělat ultrazvuk střev a diagnostikovat patologii pomocí ultrazvuku střev. Za to oni mě teda dávali nějaké peníze a předváděli mi zase, jak dělají embolizace hepatocelulárního karcinomu, termoablace, jak vlastně léčí hepatocelulár. A já přišel nabitej s tím, že jsem se osobně znal s šéfama třeba z 11 univerzit, s ředitelem National Cancer Center a Aichi Cancer Center v Nagoji. No tak to prostě byl vstup. No a samozřejmě to mělo i, řekněme, efekty neúplně očekávaný, protože pak se začala objevovat léčba těch pacientů systémová, Nexavar, teď meká léčby hepatocelulárů Japonsko, tam to není úplně tak, oni tehdy ani neměli atestace, tuším, oni měli to tak, že vy jste někde nastoupil, tam jste byl tak dlouho, až ten šéf řekl, že to umíte a pak vám napsal, že to umíte a když to bylo dobrý pracoviště, tak jste mohl nastoupit na kvalitní a když to byl blbý, tak jste mohl jenom nastoupit na horší. Jo. Hrozně tam ta hierarchie byla. No a teď oni onkologickou léčbu podávali sami, že jo? Chemoembolizace dělali sami, rozhodovali o dávkách. Jo? To je úplně jiný systém, než byl tady, že žlutý kopec byl úplně někde jinde, než oni. Prostě jiný systém. To oni taky úplně nerozlišovali a věděli, že já se věnuju té onko, takže jsem přišel Nexavar, zástupce firmy, gastroenterologická společnost, ne, my chceme s profesorem Válka, to je radiolog. No ale to byl Japonci. Hrozná sranda, si vemte, že prostě tam, co člověk se před nima sklánil a oni, pane asistente, nebyl byste, oni se s náma omítají. Ale to jsou náhody. Jo. Takže ano, Japonsko bylo úžasné a tím, že jsme se vrátili, tady byl neskutečný tým, byl tady Rostia Vizula na onkologii, Zdeněk Kala byl jako mladý, stejně jako já tehdy a tak. Takže my jsme najednou začali dělat vlastně první indikační komisi onkologickou, ještě se vůbec o nich nemluvilo nikde. A začali jsme ty pacienty diskutovat, předvádět, bavit se o nich, co dělat, jestli chemoembol. A zavedli jsme metody, které vůbec nebyly u nás v republice, ale ani v Evropě. Ani v Evropě. Moc, jo, a prostě, ale to byla náhoda. No a na to se pak už nabalovali termoablace, mikrovlny, přepochopitelně ta firma kde, no tak dostala doporučení z těch velkých pracovišť. No a ještě tam Válek. No to, jo, ale to, jako ono to vypadá jako, to je štěstí. To není, je to jako spousta těch... Ale tak připravenému štěstí přeje. To štěstí je důležitější než ta připravenost v řadě případů. Jo? Vy, spousta lidí se snaží jak blázni a nedostanou příležitost. Že? Chyba je, že jim tu jejich šéf nebo jejich spolupracovníci ten systém tu příležitost nedá. Každý člověk by měl v životě dostat aspoň 2-3 příležitosti. Když je pitomec a nevyužije, to je jiná. Blbý je, že spousta lidí nedostane příležitost. To považuji za hlavní důvod, proč jsem šel do politiky. Vytáčí, že spousta lidí, já nemám rád zakopaný hřivny, když spousta lidí by si zasloužila příležitost, ale... Nedostane se. No, to, a nemůžou za to. To je, jako, je to hrozně, to je špatně. Tak to nemá být.
My se tady měli před dvouma dnama, no dávno, nedávno jsme tady měli pana profesora Hirta z Ústavu soudního lékařství a on se nám pochlubil, že teda mimo těch pitev se setká sem tam i s těmi živými, ne, u něho to nejsou pacienti, klienti, a vy jste se zase naopak zabýváte těmi naprosto živými klienty, ale přece jenom jeden k vám přišel hodně pozdě. Vzpomínáte si na to, no, na pana Barona a na spolupráci s ústavem, s muzeem? My pokračujeme dál. Vidíte se, u mě byl, nebo v Bohunicí byl vedoucí laborant pan Ruber, což je renesanční člověk a malíř. On pak odešel ke svaté Aně, ale on už dávno dělal to, že vlastně pomocí rentgenu vyšetřoval preparáty pro spolupráce s archeologama. Ten rentgen umí, to je složitý vysvětlování dlouhý, ale prostě umí jakýsi hodnocení udělat a posoudit ty kosterní pozůstatky, konec konců z filmu to asi každý dobře zná. No a takže když odešel, tak my jsme v tom nějak pokračovali, ale když se ozvali, že by byla možnost udělat virtuální pitvu Pandura Terenka, no tak to by museli šilec, aby do toho nešel. Ředitel souhlasil, fakulta souhlasila, děkan tehdejší souhlasil, no tak my jsme vlastně celý víkend hledali protokoly, nastavovali to, v podstatě já jsem tam měl úplně artificiální roli, laboranti museli vymyslet, jak to udělat, jak nastavit parametry, pak ty obrázky dostat, to byl obrovský balík dat. To byste nevěřila, jaký byl problém dostat ten balík dat z naší nemocnice do programu, který byl. Je pravda, že vy vlastně u toho neživého člověka vlastně nemusíte hlídat to ozáření. Žádná alara. Tam není žádná alara. Takže naopak je to s výhodou, protože by tam byly nějaké mikroby, tak je zabijeme. Vy jim tu mumii zachováte. Ano. Aha, a ještě k tomu vám do toho nekecal pan Baron. Ne, ten opravdu spolupracoval, zadržel dech vždycky z první dobré. Přesně tak, ano. Perfektní, to slyši, ano. Nic nebylo rozhýbaný. Bylo neuvěřitelně zajímavé, jak to bylo zachovaný. To, ano. Tkání, jak byly vidět a tak. A my na tom pokračujeme. Já jsem se snažil nějakým způsobem dosáhnout toho, aby se dostali oni k přístroji. Teď jste mi zrovna připomněla res, co mám už půl roku, musím se hned na něho vrhnout, jak se vrátím. Protože virtuální pitvy ve světě běží. Tak jak se postupně jaksi zhoršuje dostupnost sekcí pitev a legislativa různě brání tomu dělat jiný než soudní pitvy nebo nařízený pitvy, tak se objevuje víc a víc požadavek na virtuální pitvu. To znamená, že se udělá člověkovi, který je jaksi opravdu mrtev, CT vyšetření, a zjišťuje se příčina úmrtí. A ty virtuální pitvy dokonce jsou už na tom ve Francii, kde jsou asi nejdál, tak vznikla odborná společnost, dnes je evropská společnost. Já jsem s předsedou té společnosti byl, jaksi vyvíjel nějaký program v Holandsku, v Belgii, ne, na Belgii, a domlouvali jsme se, že ho propojím někým od nás a zapomněl jsem na to. Tak to teď musím dodělat, ještě jsi mi to připomněla. Vidíte. Virtuální pitva je strašně zajímavá oblast medicíny, která zase je na podmezí těch oborů. Jo? A zase, jak jsme se bavili o tom, co radiologie do budoucnosti, kdo jí má dělat, patolog, soudní lékař, radiolog? Já myslím, že to je jedno, ten, kdo to dělá dobře. A přišel za vámi, teda přivezli ještě za vámi nějakého pacienta, který přišel hodně pozdě, nebo Baron je jenom ten jeden jediný? Ne, ale debatujeme teď o dalším podobném vyšetření, teď se něco takového chystá, jinak samozřejmě cyklicky vyšetřujeme různé pozůstatky kosterní. Ono, to je naprosto unikátní mumie, Baron Trenk, jednak z toho důvodu, že byl tehdejším potravní řetězci tak vysoko, že měl od dětství osobního lékaře, takže den ode dne je popsáno, jak se léčil, jak se to hojilo, jak to bylo v pořádku. Máme, jak si jeho chorobopis je daleko lepší než většina chorobopisů současných pacientů a podrobnější. Navíc je přesně údaje o tom, co to bylo za úraz, čím byl způsobený, jak vypadal a tak dále, popis těch úrazů. No a potom ta mumie byla zachována jenom jaksi vysušením z té písničky Janouška. A všechny ty mumie, které jsou v čele s věčným Leninem, jsou vycpaný. Takže se nedají vyšetřit. Když se do nich něco nalije, tak to změní absorpční koeficient té mumie. A de facto, jo, takže mumie, které mají anamnézu, jsou různě pryskyřit sama nebo čím a nemůžete je vyšetřit. A nebo zase nemají tu anamnézu, když jsou zachovali. Tady toto je jedna z mála mumí na světě, která je vyšetřitelná na CT, perfektně, nemá žádný kov v sobě a přitom má perfektní anamnézu, takže se dá přesně korespondovat podle toho, jak to zranění je zhojený, jak se to hojilo a co se stalo. Dá se přesně říct, co se stalo po smrti, za života, kdy. Velmi zajímavá práce. A vy jste, myslím, vyloučili to, že nebyl postřelen. Ano, ano.
A taky takový ty pověsti, jak jsou, jestli ta jeho prsty a tak dále, co bylo jeho, když se mu to useklo, kdy o to přišel, to se taky podařilo tímto. Ne my, my jsme to pouze vyšetřili a neskutečně geniální paní docentka z Přírodovědecké fakulty, která a ti, co na tom pracovali, ti výzkumníci, to byli nadšenci. A navíc teda člověk vždycky znovu, když pícha, si uvědomuje, jak pícha předchází pád, tak já jsem radiolog, profesor, že? My máme ty programy, my víme, jak to je správně a tam to jsou ti pitomci, co nemá smysl to učit. Teď přišla dáma, ještě ne doktor, a ona rozuměla programu, který byl dvakrát lepší než ten nejlepší, co já jsem kdy na rentgenu viděl. A pracovala s ním, byla, že mi padaly oči z důlku. Díváte se do střev a já nevím, komu vše. Máte tam nějakou celebritu? Chodí k vám významné osobnosti? Já vím, že nesmíte jmenovat. Tak jasně, no tak teď, když jsem poslanec, tak chodí. Samozřejmě chodí, ale ten systém je fakt rezistentní k vůči informacím. A já teď, jak jsem nově náměstkem pro Centrum informatiky, tak já se vlastně za topu jsem v té skupině, která má nachystat legislativu o elektronizaci státní správy a vlastně ve zdravotním výboru zase tu elektronizaci a ve zdravotnictví i HES legislativu a mě velmi zajímá, jak si kyberbezpečnost, ochrana dat. A myslím si, že je potřeba velmi citlivě zvažovat, jak si ten kompromis mezi tím, že musí být ochrana dat. Na druhé straně jako moc velká ochrana, jako když budete furt nosit prezervativ, tak jistě, že je to úžasný a nikdy nedostanete AIDS, zase nebudete mít ty děti, že? Tak musí se hledat nějaký ten kompromis a sem tam si ho sundat musíte. A to tež platí ohledně toho GDPR, ohledně dat, ohledně kyberbezpečnosti a tady v České republice je to extrémně podceněné, extrémně to bylo všechno jaksi neřešeno a je potřeba to nějak posunout v řadě těch zemí, je potřeba to posunout a hledat cestu a pokud se ta jedna utrhne, tak ta druhá. No a právě když se bavíte o těch celebritách, prostě to nejde o celebrity, jo. Nikdo nechce, aby si prohlíželi moje mamografie, jo. Nebo mé manželky, nebo mé miňky, nebo koukoliv. No. Prostě a my bohužel, byť třeba u nás fakulta, si myslím, že etika se velmi silně učí a snad jediná, která je na tom líp, je Marek Korgovácha v Motole, tak přece jenom člověk otrne. Prostě je to klient, je to zákazník, je to cosi, co léčíme a neuvědomí si, že je to člověk, že je to... nechtěl by být, musí si, já neříkám, že můžu všechny léčit, jako bych léčil svý nejbližší příbuzný, ale pořád musí si uvědomit, že kdykoliv může být v roli toho pacienta a pokud systém není dobře nastavený, tak sebe větší mačo nedokáže ohnout ve svůj prospěch, aby se choval jinak. To prostě, vy nedokážete ten systém moc ohýbat. Vy prostě, když je blbě nastavený, tak ve vašem případě se bude chovat stejně. Nebude se chovat v moci. Proto i v mým vlastním osobním zájmu je, aby ten systém se choval co nejlíp. Aby data pacientů byly chráněni před, tak doufám, že budou chráněni i mí. Aby ta péče byla co nejkvalitnější, protože pak ta náhodná péče, která mě bude poskytnuta, bude taky kvalitní. A to si myslím, že je alfa omega to, o co by se každý šéf pracoviště, každý, kdo může do toho vstupovat, rozhodovat mě, snažit ze všech sil. Já se ještě vrátím k panu baronovi, mě úplně teď vyvstanula jedna otázka. Má založenou kartu? Má. Má? Má, samozřejmě, no. A ta není taky, ani když už je po smrti, tak není veřejná. Ne, my neskartujeme. My uchováváme dokumentaci a ani po smrti pacientů, bavíme se vážně, ani po smrti normálního jakéhokoliv pacienta, ta dokumentace není veřejná, má se podle legislativy nějakým způsobem skartovat, musí se likvidovat a nemůže se zveřejnit. Může se zveřejnit zanonymizovaná, to zná, to nemůže být karta, zanonymizované snímky trenka se zveřejnit dají, ale tam samozřejmě poznáte, že je to trenk, nevím, jak by se získal souhlas příbuzných, ale... Tady je to velmi jednoduché, tady byste museli souhlasit kapucíni, protože ti jsou správci. Takže tam zase legislativně tam není asi o čem se bavit a jinak ta legislativa tak, jak se mění, tak my skartujeme, likvidujeme data a ta ochrana je opravdu, třeba v Bohunicích si myslím, že je velmi dobrá ochrana pacientských dat, protože jaksi náhodné odchody dat, teď se nebavíme o kyberbezpečnosti, ale náhodné odchody dat se podařilo hodně eliminovat, jsme v tomto hodně daleko, ale Česká republika v tom není daleko. To znamená, naše daleko v rámci České republice sice daleko je, ale v rámci světa zase tak moc daleko není. No. To je chyba. Dovolím si pana profesora na chvíli přerušit a v nespočetné řadě témat budeme pokračovat za týden.
Těším se s vámi na slyšenou. Do té doby díky za vaše uši.